jsme rádi, že obědy pro zaměstnance společnosti Zdar vaří jídelna PKS Holding. Našim zaměstnancům chutná již od roku 2013. V naší nové závodní kuchyni pracujeme se špičkovou gastrotechnologií. Velký důraz klademe na výběr potravin. Díky tomu vaříme klasickou českou kuchyni, ale umíme připravit i zdravou stravu. Díky nové jídelně máme volnou kapacitu. I pro vaše zaměstnance můžeme nabídnout stravování. Zavolejte nám.